Miroslav Švandrlík, Milenka mrtvého. Začalo to ve čtvrtek o 7:30 ráno. Pešat jel ve svém novém MBčku z Krče ke Kačerovu, když se od stanice autobusu odpoutala mladá dáma a rozpačitým způsobem se pokusila ho stopnout. Pešat nebyl sentimentální a pocity stopařů postávajících u silnice ho obvykle nezajímaly, ale tentokrát zastavil. Pohlédl na rozkošnou plavovlásku cupitající k jeho vozu a snažil se učinit na neznámou nejlepší dojem. Nezlobte se, pípla plavovláska. Nemám ve zvyku stopovat cizí vozy, ale opravdu spěchám a autobusu se nemohu dočkat. Velice vás prosím, zaveste mě někam, kde seženu taxík. Jedete do zaměstnání, otázal se pešat, ačkoliv to bylo málo pravděpodobné. Ustrojení mladé dámy nesvědčilo o podobných úmyslech. Na pohřeb, řekla plavovláska. Do strašnického krematoria a obřad začíná v 8. Za chvíli věděl pešat všechno. Že dívka se jmenuje Zuzana Ronská, je sekretářkou u velké exportní společnosti a jede na pohřeb svému šéfovi. Byl to prý velice hodný člověk a zemřel na srdeční mrtvici. Vezmu vás ke krematoriu, rozhodl se náhle pešat a sklidil za to dlouhý děkovný pohled plavovlasé krasavice. Kde byste teď scháněla taxíka? Krátce před 8 hodinou dorazili ke krematoriu. Děkuji vám, špitla Zuzana a podala pešatovi ruku. Bylo to od vás neobyčejně laskavé. Naschledanou. Naschledanou, slečno, řekl pešat, ale na rozdíl od Zuzany to myslel smrtelně vážně. Vypnul motor a vystoupil z vozu. Spatřil smuteční hosty vstupující do budovy a Zuzanu, jak se s některými z nich letmo zdraví. Chvíli stál a uvažoval, ale pak se vydal směrem k velké obřadní síni. Konec konců účast na cizím pohřbu není zločinem, ba ani přestupkem. Proč by se nemohl poklonit památce šéfa velké exportní firmy? Obřad právě začal. Síň byla plná lidí, dojatých nejen smrtí pana Jiřího Toufara, ale i tklivými tóny Larga z Dvořákovy Novosvětské. Pešat se postavil dozadu za lavice a rozhlížel se. Chvíli se trval zrakem u věnců a kytic ležících před katafalkem a prohlédl si 3 smuteční řečníky, připravené pronést své projevy. Šéf velké exportní firmy pochopitelně neměl církevní obřad. Novida, Jiří Toufar už to má za sebou, pomyslel si pešat a hledal zrakem Zuzanu. Objevil jí v okamžiku, kdy hovořil plešatý mužík jménem závodního výboru. Tvrdil, že Jiří Toufar byl svědomitým pracovníkem, vzorným manželem a poctivým člověkem. Velká exportní firma se bez jeho služeb těžko obejde. Zuzana stála po straně sedadel 3. řady. Neplakala. Patrně proto, aby si nesetřela líčidla. Ve chvíli, kdy předsedu závodního výboru vystřídal u rakve předseda mykologického sdružení, jehož byl zesnulý dlouholetým a zasloužilým členem, Zuzana pootočila hlavu a její zrak se setkal s pešatovým. Bylo v tom překvapení, ale ani stín nevole, což pešata uspokojilo. Jiří Toufare, oslovil v duchu znovu neboštíka. Kdo by si pomyslel, že tvůj funus bude počátkem mého nového dobrodružství? Jestli to vyjde, a já jsem přesvědčen, že ano, slibuji ti, že se napíjí na spásu tvé duše. Pešat se na Zuzanu slabě usmál, ale ona odvrátila hlavu. Zřejmě nepovažovala místo ani atmosféru za vhodnou pro koketování. Po krátkém projevu 3. řečníka, který mluvil tak potichu, že bylo nezjistitelné, za kterou organizaci mluví, zapěl mužský spor a obřad pomalu končil. Rakev zajela za hlasitého vzlikání pozůstalých kamsi dozadu, opona se zatáhla a lidé se hrnuli k předním lavicím, aby projevili členům rodiny hlubokou soustrast.
Pešat spatřil Zuzanu, jak se řadí do fronty kondolujících a vykročil pomalu k autu. Přešel kolem pozůstalých připravených absolvovat pohřeb stanovaný na 8:30 a čekajících, až zřízenci vymění věnce a cedulku. Došel k vozu, ale nenastoupil. Čekal na Zuzanu a pevně věřil v úspěch. Minulo sotva 5 minut a plavovláska se opravdu objevila. Vůbec se nepokoušela nevšímavě minout Pešatovo auto, ale naopak zamířila přímo k němu. Čekám tu na vás, řekl zbytečně. Nastoupila a vyslovila názor, že jeho ochota je zcela mimořádná. Jsem z venkova, pravil Pešat. A tam bývá zvykem po každém pohřbu zapíjet neboštíka. Kam vás mohu pozvat? Pokrčila rameny. Nechám to na vás, usmála se. Ale o neboštíkovi bychom neměli mluvit. Nedělá mi to dobře. Pešat spustil motor. Co jsme tu na tom světě, filozofovala za několik minut slečna nad skleničkou činzána. Ještě před týdnem Jiří zvedal čínky, pil kubánský rum a řídil podnik. Tohle nikoho nemohlo napadnout. Ne, nemohlo, souhlasil Pešat. Ale tak mě napadá, že bez neštěstí, které postihlo vašeho ctihodného pana šéfa, bychom se spolu nikdy neseznámili. A to by bylo rozhodně škoda, nemyslíte? Slečna neřekla tak ani tak, pouze se mnohoslibně usmála. Pešata napadlo, že by nemuselo být tak obtížné dostat Zuzanu do svého bytu. A opravdu to obtížné nebylo. Zuzana byla báječná a Pešat blahořečil okamžiku, kdy jednal proti svému zvyku nezastavovat stopařům. Poslyš, řekl jí náhle, nebyla s náhodou milenkou toho neboštíka? Vadilo by ti to? Zeptala se. Pešat se zasmál. Spíš mě to vzrušuje. Ještě nikdy jsem nepřebral neboštíkovi slečnu v den jeho pohřbu. Tak tentokrát se ti to podařilo, pravila Zuzana. Večer plavovlasá slečna odešla a nanejvýš spokojený Pešat osaměl ve svém bytě. Dopil láhev vína, která zůstala na stole, a pohvizduje si vítěznou píseň, naložil kamna vrchovatě uhlím. Vždycky si potrpěl na pořádné teplo a pohled na rozžhavené roury mu dělal náramně dobře. Když vyprázdnil truhlík, osprchoval se, převlékl se do pyžama a rozkošnicky se protáhnuv, lehl si na gauč, kde před chvílí objímal Zuzanu. Zhasl stojací lampu a během několika minut usnul. Nespal dlouho. Probudilo ho obrovské vedro. Překvapeně otevřel oči a zjistil, že v osvětlené místnosti není sám. Přímo před jeho postelí stál muž, jehož tvář nikdy předtím neviděl. Jak jste se sem dostal? Zeptal se Pešat a nervózně si olizoval okoralé rty těžkým jazykem. Muž se zašklebil. Snad bych se měl nejprve představit, řekl. Jmenoval jsem se Jiří Toufar. Domnívám se, že vám mé jméno není neznámé. Pešat sebou poděšeně trhl. Ale to přece není možné, zablekotal. Vy jste přece... Mrtev, přikývl muž a řezavě se zasmál. Viděl jste mou rakev zajíždět do zákulisí krematoria a domníval jste se, že tím všechno skončilo. Jenže patrně nevíte, že skutečná kremace se odbývá později. Zesnulí bývají spopelněni teprve, když skončí všechny pohřby a často až po několika dnech. Mně je souzeno, abych byl spálen za několik minut. Už jste byl něčemu takovému přítomen? Ne, nikdy, vyrazil ze sebe Pešat. A také to nemám v úmyslu. No, přišel jsem vás pozvat, řekl Toufar. Za to, že jste se tak báječně postaral o Zuzanu. Víte, byl jsem na ní strašně žárlivý. Mnohem víc než na vlastní ženu. Nikdy bych nedokázal přenést přes srdce, kdyby se stala milenkou jiného. Myslím, že jste se neměl mezi nás míchat, vážený pane. Ale to je přece nesmysl, vykřikl Pešat.
Jako mrtví nemáte naživou žádné právo. Ostatně, podle mého názoru, jste ho neměl nikdy. Nepřišel jsem se s vámi přijít, řekl Toufar. Na to máme příliš málo času. Zvu vás na jedinečnou podívanou. Nemám zájem, protestoval Pešat. Nikam s vámi nepůjdu. Nic mi po vás není a nezajímá mě, zda už jste byl nebo teprve budete spálen. Noční návštěvník pokrčil rameny. Jsou věci, pravil, které nijak nemůžete ovlivnit. Není daleko doba, kdy to sám pochopíte. Chybí vám k tomu dvě, v nejlepším případě 3 minuty. Pešat zašermoval rukama proti muži, který se před jeho zraky začal náhle rozplývat. Jiří Toufar zmizel, ale Pešat stále cítil jeho přítomnost. A pak spatřil, kterak se zvolna rozestupuje stěna jeho pokoje. Vytřeštil oči na velikánskou pec, z které zběsile šlehaly plameny. Viděl rakev, o jejímž obsahu ani v nejmenším nepochyboval, kterak výjíždí do středu výhně. Plameny se jí zmocnily a v krátkém okamžiku strávily dřevo. Uprostřed ohně se pak vztyčil neboštík, ale v zápětí se skroutil jako v strašlivých bolestech. Přesto Pešat bezpečně poznal jeho tvář. Byl to Jiří Toufar. Tehdy se Pešat probudil doopravdy. V místnosti bylo nesnesitelné vedro a pokoj byl plný štiplavého kouře. Pešat pohlédl na kamna a spatřil rozžhavenou rouru, která vypadla na podlahu. Prkna již byla v jednom ohni a plameny začaly olizovat nábytek. Pešat chtěl vyskočit z lůžka a pustit se do hašení požáru, ale s hrůzou zjistil, že není mocen pohybu. Podivná křeč mu projela všemi údy a zbavila ho možnosti zasáhnout. Pokoušel se křičet, avšak ústa se otvírala, aniž by ze sebe vydala jedinou hlásku. Nezbývalo, než strnule hledět na stále se blížící plameny, v nichž jakoby zahlédl strašlivý šklep Jiřího Toufara.